Podruhé vás vítám na stadionu L'Esquire v Bordeaux a přeji vám příjemný večer a zajímavou podívanou. Souboj dvou dosud neporažených týmů skupiny G může, jak už jste slyšeli, rozluštit během následujících minut další postupové tajenky letošního ročníku Ligy mistrů. Domácí Girondin případná výhra definitivně potvrdí na prvním místě v této skupině, skýtající určité výhody při losu druhé fáze 5. listopadu v Ženevě. K tomu se ještě dostaneme. Spartě naopak stačí k postupu mezi 16 členou klubovou smetánku Evropy po remíze Tilburgu v Moskvě jeden jediný bodík odsud z Bordeaux. Trenér Elie Baup jen částečně potvrdil spekulace tisku o tom, že bude šetřit přetížené opory. Z 5 klíčových hráčů, kteří na podzim odehráli v barvách Girondin všech 16 zápasů, usednou nakonec na lavičku 2. Hvězda záložní řady Johan Mikud a skvělý stoper Stoga Kodio Afanu. Brankáři se nestřídají, pokud se jim daří, takže Ulrich Ramé bude chytat a zabájený útočný tandem Wiltord Lasland, domácí kouč, prostě a jednoduše nemá žádnou náhradu. Na lavičce Bordeaux, to sami uvidíte, dnes usedne jen 6 hráčů a mezi nimi není žádný útočník. Náhradník Feinduno odcestoval na zápas guinejské reprezentační 21. I proto odletěl minulý čtvrtek Elie Baup okamžitě z Moskvy po zajištění postupu do zahraničí, kde schání posily pro druhou fázi Ligy mistrů, protože Bordeaux nemá, což zní možná pro českého fanouška překvapivě, tak široký kádr kvalitních a vyrovnaných hráčů, jako třeba na české poměry Sparta. Nové posily prý stačí zapsat na soupisku až do 31. listopadu příštího roku. Vidíte nastupovat Sparťany, předtím jste zahlédli v bílém domácí a já na komentátorském stanovišti mohu přivítat vzácného hosta, kterým je bývalý reprezentační kapitán Václav Němeček. Dobrý večer. Dobrý večer. Václave, můžete objasnit televizním divákům a fanouškům, jak jste se ocitl tady v Bordeaux, když působíte v Číně? Zcela jednoduše dostal jsem náhodou měsíc volna a to bylo ve čtvrtek. Okamžitě jsem volal domů a na Spartu, jestli by pro mě neměli jedno místo do Bordeaux. To se našlo, tak tady můžu sledovat tenhle nádherný zápas. Vy jste měl asi možnost hovořit s některými bývalými spoluhráči nebo kamarády. Zjistil jste nějaké pikantní informace před tímto zápasem? To jsem bohužel nezjistil, nebo možná bohu dík. Nevím. A měl jste možnost s někým hovořit? Ano, když jsem šel na druhou stranu, tak jsem potkal Michela Pavona, takže jsme se jenom pozdravili a jenom jsme hovořili o rodinách. Takže žádná špionáž pro případné příští zápasy se nekonala pro Spartu? Nekonala, myslím, že ani nebyla nutná. Dobře, vy jste sice trošičku mimo, ale určitě máte podrobné informace. Co říkáte tomu, jak dosud hraje Sparta v Lize mistrů a jak se daří francouzskému šampionovi Girondin Bordeaux? Já myslím, že obě mužstva hrají velmi dobře a jsem rád, že Sparta je ve hře o postup a myslím, že má obrovskou šanci. A dneska si myslím, že by to mohla dokázat. Je pravda, že Spartě teď hodně pomohl Tilburg tím, že naprosto nečekaně vyválčil na horké půdě v Moskvě proti Spartaku bod, s čím upřímně řečeno nikdo z odborníků ani fanoušků příliš nepočítal. Ani já jsem s tím nepočítal, takže pro mě je to velké překvapení osobně. Vím, že Tilburg prohrával 1-0 a dokázal vyrovnat asi 4 hodiny do konce, což je pro Spartu velká pomoc, ale ono je to dvousečný, si myslím. Petr Rada, host ve studiu, a kolega Jiří Vrba už o tom hovořili. Myslíte si, že to Spartě spíš pomůže, nebo i to může trošičku rozhodit? No proto si to myslím, ale pokud mám informace z kabiny, tak hráči o tom nevědí. Takže nevím, jakou zvolili taktiku. Pravdou je, že generální manažer Sparty Pelta a trenér Ivan Hašek se o tom včera dohadovali, jak se zachovají v případě remízy či vítězství Tilburgu v Moskvě. Tady vpravo v čepičce Elie Baup, trenér domácích, nakonec zvolili tuto taktickou variantu, že to raději hráčům neprozradili. Možná, že je to dobře. Já si myslím, že je to taky možná dobře, protože tím pádem hráči budou mít čistou hlavu a budou myslet jenom na tenhle ten jediný zápas a nebudou přemýšlet o tom, jestli jim stačí remíza nebo ne. Zatímco vy sledujete seznamy náhradníků Sparty i Girondin Bordeaux, tak je čas na to říci si sestavy. V brance domácích Ulrich Ramé, v obraně zprava Džemali, Savilič, Alikard, Bonisel, v záloze Martin, Diabaté, Pavon, Ruviera, v útoku tolik obávaná dvojice Wiltord Lasland. To je Manuel Diaz Vega ze Španělska, nesmírně známý, zkušený
ostřílený rozhodčí, který mimo jiné řídil finále Ligy mistrů v roce 690 v Římě mezi Juventusem a Ajaxem Amsterdam. Trenér Ivan Hašek se svými asistenty zvolil osvědčenou sestavu, která vykrystalizovala v posledních dnech a týdnech jako optimální pro Spartu. V brance Poštulka, libero Jiří Novotný, stopeři Fukal Gabriel, v záloze zprava Horňák, Baranek, Hašek, Rosický, Labant a v útoku Sionko a Lokvenc. Kapitánem Michal Horňák. Těšme se na zajímavý zápas a držme palce Spartě, aby vybojovala už tady na stadionu Leskýr ten jeden jediný kýžený bod, který je posune do druhé fáze Ligy mistrů mezi 16 nejlepších týmů Evropy. Uvidíme, zda to stažení Mikuda bude znamenat, jak se domníval před utkáním Vítězslav Lavička, posílení defenzivy Bordeaux. Já si myslím, že to tak žhavé nebude. Bordeaux vůbec není týmem, který by hrál hodně dozadu a pomýšlel na bránění. Konec konců průběh zápasu nás o tom přesvědčí nejlépe. Michel Pavon, muž, který na Spartě scházel kvůli zranění, ale je to jeden z pilířů základní sestavy Bordeaux. Václav Němeček ho ještě pamatuje ze společného působení v Toulouse. Není-liž pravda? Ano, přesně. Corentin Martins, kterého přivedli sem do Bordeaux vlastně jako náhradníka už v průběhu sezony za Zianyho, který si zlomil nešťastně v úvodu této sezony nohu. Přitom to byla čerstvá akvizice ze španělské La Coruñy. Tady se dohaduje Michal Horňák s některým ze svých spoluhráčů na koordinaci při bránění na vlastní polovině. Lilian Lasland v sobotu dal Olympiku Marseille 2 góly, čímž posunul svoji kvótu v této sezóně už na číslo 9. Už si zahrál Ligu mistrů v barvách Auxerre, tento francouzský reprezentant. Mimo záběry kamery se tam dohadoval na něčem Manuel Díaz Vega ze Španělska. To je Elie Bau, 44letý trenér, který také působil v Toulouse a trénoval Saint-Étienne, než přišel sem do Bordeaux. Bordeaux by mělo praktikovat francouzskou klasiku posledního období, to znamená rozestavení 4-4-2. Horňák. Při tomto zónovém bránění je nesmírně zauštěný prostor a to činí všem protivníkům problémy při rozehrávce. Sparta asi nebude výjimkou. Rosický. Hašek. Labant. Drze si to namířil mezi 4 protivníky a měl možná trochu štěstí, že mohl přihrát jedinému volnému hráči Martinu Haškovi. Václave, už za vás se v Toulouse a v celé Francii hrála tahle ta současná klasika 4-4-2 s tím zónovým bráněním? Hrálo se hodně tenhle systém. My jsme to hráli taky v Toulouse, takže je to dost často. Pokud to činí soupeři problémy při rozehrávce, co byste poradil? Já myslím, že v tomhle je dost výhodný, pokud hráči můžou překonat ten systém dlouhým pasem do strany za obranu a potom vlastně zpátky vrátit centr do vápna, ale to se lehko říká. Jedna věc je teorie, druhá věc ta realita na hřišti. Samozřejmě spartanský realizační tým se určitě plně poučil z toho úvodního utkání na Letné, kde právě tímto stylem hry Bordeaux působilo v mnoha fázích utkání Spartě problémy. Michel Pavon. Hervé Alicard, který si stoupil do stoperské dvojice, je to univerzální obránce a nahradil Kodia Afanua z Toga. V 5. minutě utkání jsme nezaregistrovali na žádné ze stran ani náznak šance. Hraje se velice zodpovědně a opatrně s obou stran. Prostor pro Tomáše Rosického. Zkoušel najít jednoho z dvojice Sionko Lokvenca. Hned vznikl velký zmatek v pokutovém území Girondin Bordeaux. Ještě to zkouší Vlado Labant.
Sparta by měla mít dnes asi o fous větší motivaci než Bordeaux. Přeci jenom domácí fotbalisté už se vidí mezi tou elitou, mezi 16. Mají se odehráno, i když se hraje jednak o peníze a jednak o to první místo, které zaručuje nasazení do jednoho ze dvou košů pro losování v Ženevě. Registrujeme první střelecký pokus. Proč, Václave, francouzští diváci pískají? To nevím, to opravdu nevím, protože Gába udělal jediný dobrý to, co mohl udělat. Já jsem myslel, jestli to není nějaká francouzská specialita, zdá se, že ne. Tak já myslím, že diváci všude na světě pískají na hostující mužstvo. Ale že by hned tak v úvodu. To byl David Džemali, který dostal po dlouhé době šanci hrát od první minuty. Bude se chtít ukázat Elí Baupovi v tom nejlepším světle. Jiří Novotný dnes po 48. v evropských pohárech. Z tohoto pohledu má Sparta daleko více zkušeností než Bordeaux. To je zajímavý fakt. Džemali. Fukal. Volný prostor pro Michala Horňáka. Lokvenc. Ano, pokusil se individuálně proniknout, zatím se mu to daří nadmíru. Teď se trošičku zlobí Vladimír Labant, který tam byl úplně osamocený ve výhodné pozici. Možná, že i tímto gestem se mu Vratislav Lokvenc omlouval. Možná, že byla škoda, Václave, že neprostrčil Vráťa Lokvenc na rozběhnutého Michala Horňáka za obranu. Možná škoda, bylo na to málo času, musel si to rozmyslet hodně krátké době a zvolil, myslím si, že chtěl jenom potáhnout trochu doleva a vystřelit, bohužel pak už tam nebylo místo, bylo to dost obsazený hráčem. Lokvenc, Rosický, ale tam úřaduje s nekompromisností sobě vlastní Nisa Savilič, jugoslávský reprezentant. Je vidět ale, že Sparta od těch úvodních minut chce hrát, chce být aktivní, chce vnutit svému soupeři vlastní styl hry. Tak zřejmě se nelíbilo Manueli Diazi Vegovi to dlouhé váhání Vladimíra Labanta při autu. Tam jsme nepostřehli žádný výrazný prohrešek proti pravidlům. Jérôme Bonisel, také nová akvizice, přestoupil z La Coruñy s kolegou Zianem. Elí Baup asi nespokojený v 8. minutě prvního poločasu. Lasland. Výtečný skluz v podání Jiřího Novotného. Michal Horňák v tomto prostoru čekal průniky Johana Mikúda, ale zatím ho tam zlobí Jérôme Bonisel, který strávil 3 roky ve španělské lize v Deportivu La Coruña. Ještě tady přisvítil při intenzitě místních luxů Milan Fukal a všechno za něj musí vyřešit, alespoň takovýmto způsobem, penaltový hrdina z Tilburgu Vladimír Labant. David Džemali. To je Hervé Alicard. Ve středu obrany Girondin tedy nastupují doslova 2 obři, kteří si mají předávat Vratislava Lokvence. Petr Gabriel v pohodě, Rosický, hned první na Sionka. Girondin zatím sbírají relativně v pohodě míče při spartanských pokusech o přechod jít vpřed.
Pavon. Jejda, to je nebezpečné. Wiltord nádherně narazil a je z toho hned velký zmatek ve spartanské obraně. Tak to byla lekce z jednoduchosti. Pavon si to namířil kupředu, ale ještě není nebezpečí zaženáno. Martens naštěstí trefil záda Jiřího Novotného. Tak teď se Girondin předvedli v tom pravém světle, kdy z nich jde při ofenzivě strach. Václave, dá se nějak bránit těm situacím, které jsme viděli, kdy si Pavon sebral míč a narazil si s Wiltordem? To je těžký, protože byl v dobrým pohybu, tak se těžko brání tato situace, ale tam ještě došlo k tomu, že se tam naši backsi trochu zablokovali. Naštěstí ten centr byl přetažený až příliš. A tu střelu potom Tomáš dobře kryl, což je taky důležitý, že si šáhnul na balón a nevyskočilo mu to zase do pole, to je taky důležitý pro psychiku. Ještě jednou nám domácí režie nabízí dokončení té předešlé nebezpečné akce Girondin. Sylvain Wiltord. Hráči Girondin jsou proslulí tím, že mají naprosto sehraný kompaktní tým, který hraje na přihrávky z první, maximálně z druhé. Jediný Johan Miku, který drží déle míč a dává hře myšlenku. Sionko. Podle rozhodčího si počínal nedovoleně v souboji s Jeromem Boniselem. Lassina Diabaté z Pobřeží Slonoviny. Michel Pavon. David Džemali. Sparta se zatáhla na vlastní polovinu, kde čeká na svého soupeře, až přijde blíž. Lasland. Neukvapil se, ale Jiří Novotný nepustil míč až k Wiltordovi. Gabriel. Teď Spartu pozlobili dvakrát v krátkém časovém sledu po sobě přihrávky. Bez nich se nedá hrát kvalitní kombinační fotbal. Lilian Lasland v detailním záběru francouzské televize. A to je jeho útočný druh. Oba se skvěle doplňují. Sylvain Wiltord. Lasland. Petr Gabriel mu musí dýchat velmi těsně na záda. Koukal Rosický a kdo to bude dál? Tak to chce dotírat nepříjemně, jak to předvedl Hašek v souboji s Pavonem. Diabaté. Z jakési optimální sestavy současného Girondin usedl na lavičku i François Grené, jediný odchovanec a rodák odsud z Bordeaux, to je samozřejmě Ivan Hašek, který hrává pravidelně na pravém okraji obrany. Václav Němeček se tady neubránil na komentátorském stanovišti úsměvu při pohledu na svého bývalého spoluhráče a letitého kamaráda na lavici Sparty. Je to pro něj nezvyklý pohled, vidí to poprvé. Je to nezvyklý pohled. Tak po těch úvodních zhruba 10 minutkách jsou to domácí, kteří začali hrát už na Spartě, kontrolovali míč 60% utkání proti 40 spartanským. A teď vidíte, je to ještě výraznější. Ovšem
Fotbal se nehraje na to, kdo déle udrží na svých kopačkách míč, ten se hraje od jak živa na góly. Baranek, po té, co mu nabídl Alicard míč, ale už se stačila obrana Bordeaux vrátit i sformovat. A navíc si Sionko s Barankem nedokázali přesně vyměnit míč a to bylo hrozně zbytečné od Miroslava Baranka, který už má na svém kontě 2 žluté karty a v případě 3. trestu by příští zápas nemohl hrát. Vypadá to jenom na domů. Naštěstí. Bylo to asi, Václave, zbytečné. Bylo to zbytečný a myslím, že to bylo na žlutou, ale což je vidět. Trošku promasíroval domácímu kapitánovi Pavonovi achilovky a může být rád, že ho za to Manuel Diaz Vega nepotrestal žlutou kartou. Byl to Tlaslan, populární a hlavně úspěšná spolupráce, do které nezapadl naštěstí pro Spartu Diabaté. Miroslav Baranek. Neporadil si s Alicardem, to je Laurent Patlé, jeden z náhradníků Girondin Bordeaux. Upřímně řečeno nevím, co teď rozhodčí odmávali a odpískali, ale není to důležité. Odmávali a odpískali normálně aut a myslím si, že trochu rozhodčí mu vrátil to, že mu nedal žlutou kartu, tak mu ten faul neodpískal. Rozběhnutý Corentin Martins na opačné straně, než jsme zvyklí ho vídat. Ještě jednou obětavý zákrok Jiřího Novotného. Faul Michala Horňáka na Lassina Diabatého. Ne, to byl Corentin Martins, promiňte. Sparta má samozřejmě prostudované a přečtené standardní situace svého soupeře, ale bude důležité, jak dokáže ty poznatky zrealizovat v praxi. Myslím, že tohle je velmi nebezpečná situace. Jako vždy Corentins Martin a tam králuje ve vzduchu objev podzimní sezony nejen ve Spartě, ale v celé České lize. Milan Fukal, kterému začali spoluhráči přezdívat golem z Kokonína, protože nasázel svým soupeřům na podzim už 6 gólů a to je nebývalá bilance severočeského rodáka z jabloneckého předměstí Kokonína. I když samozřejmě Sylvénu Wiltordovi, kterého jste si prohlíželi, nemůže konkurovat. Ten loni nasázel svým soupeřům 22 gólů a dostal za to korunu krále střelců ve francouzské lize. Trošku podle hesla kdo výše, kdo dále. Fotbal trošku trpí. Co teď předvede Michel Pavon a Jérôme Bonisel. Jiří Novotný zatím bezchybný, maximálně soustředěný. Václave, už se hraje zhruba 19 minut, co jste zatím vyčetl a vystudoval ze hry obou soupeřů? Myslím, že obě mužstva hrajou dost si zabezpečenýma obranama, i když Bordeaux má převahu, ale přesto okamžitě po ztrátě míče se všichni stáhnou zpátky, takže není jednoduchý prorazit. Bordeaux stačí si myslím držet balón a Sparta ví, že by to bylo asi špatný, kdyby dostala gól, takže určitě myslí na to, aby ty zadní vrátka udrželi. Martin Hašek, Lado Labant, out pro Spartu. Nisa Savelič, rodák z Podgorice, kde začínal klubu Budoucnost s fotbalem, sem přestoupil z Partizanu Bělehrad.
Fukal, Rosický, to je jako při rugby, celý roj v bílých dresech se vyhrnul na spartanské fotbalisty. V letišti podle odhadu nějakých 30 000 diváků, kapacita je přesně 34 462 sedadel. Fukal dostal do popisu práce pro dnešní utkání, to je zřejmé, střežit Sylvaina Wiltorda, to je nadmíru těžká, nezávidění hodná úloha. Držme Milanovi Fukalovi palce, aby se mu povedlo ji naplnit. Ale teď si obhodil Sylvain Wiltord Jiřího Novotného a poblahopřejme Milanu Poštulkovi, který skvělým vyběhnutím zlikvidoval první golovou šanci a pak Milan Fukal ještě zkoušel tehle ten nesmírně chytrý lob Corentina Martince odvrátit. Tak Václave, to bylo trošku na nervy, co tomu říkáte? Myslím, že to byla určitě zatím největší šance. Naštěstí Tomáš perfektně vyběh, takže zabránil gólu. Potom byl to sice pěkný lob, ale šel těsně nad, což je dobře pro Spartu. Tam jsme ještě viděli ten klíčový moment, kdy Tomáš Poštulka skvěle snížil střelecký úhel, vykryl maximální prostor a vlastně nepovolil Sylvainu Wiltordovi dostat míč do sítě. Mezitím jste si mohli všimnout, jak si málem Milan Fukal asi podvědomě sáhl na míč, přitom když ho kryl. To je Jean-Christophe Rouvière, kterého naštěstí přespurtoval Labán a naprosto pohodlně ho odzbrojil. Rosický. Ano, tak to chce. Sparta by měla také pomýšlet na hru dopředu, i když především myslí na to neinkasovat a hrát zadu na nulu. Ale je jasné a patrné, pokud si dokáže některý z fotbalistů Bordeaux narazit se spoluhráčem míč v běhu, tak je na světě okamžitě obrovské nebezpečí. To je Ulrich Ramé, který si zatím příliš nezachytal. Věřme, že ho ještě řádně prověří fotbalisté Sparty. Libor Sionko. Pavon si chodí pro většinu míčů až téměř mezi stoperskou dvojici a při absenci Mikuda se snaží dát hře Bordeaux nějakou myšlenku. Výtečně to teď provedl Martin Hašek, který nepustil míč Klaslandovi. Domácí se zatím ale nesmírně zodpovědně vracejí, což prý pro ně není úplně vždy samozřejmostí. Sparta se ani jednou nedostala do nějakého přečíslení nebo do situace, kdyby šli třeba z 3-3. Sionko. Savilič v klidu pokryl Vratislava Lokvence, ani s ním nemusel do osobního kontaktu. To byl faul na Michala Horňáka, ano. Manuel Diaz Vega je téhož názoru. Co říkáte, Václave, zatím novým tvářím v dresu Sparty, které jste neměl možnost poznat jako spoluhráč, nebo jste ji možná ani neviděl někdy hrát? To je pravda. Když jsem byl v neděli na tréninku, tak jsem samozřejmě některé kluky ani neviděl předtím. Sparta má dost nových mladých hráčů a myslím si, že se projevilo velmi dobře. Když můžou odevzdávat dobré výkony v tak těžkých zápasech, jako je Champions League, tak to hovoří samo za sebe. Ano, pro Milana Fukala, Vladimíra Labanta, Libora Sionka i Tomáše Rosického, to je samozřejmě
premiérová sezona v této klubové soutěží. Rychlík Tomáš Sionko to stihl jako první. Martin Hašek si nerozuměl s Ratislavem Lokvencem. Právě se rozeběhla 26. minuta prvního poločasu. Girondin Bordeaux hrají se Spartou na stadionu Leskýr 0-0, ale objektivně řečeno zatím to jsou oni, kteří měli 2 gólové šance. Lassina Diabaté se ujal rozehrávání té standardní situace. Savelič. Gabriel okamžitě při náznaku přihrávky přistoupil naprosto natěsno na milimetr k Laslandovi. Jinak to zřejmě nejde hrát na tohoto kanoníra, který má momentálně obrovskou fazonu. Baranek. Ani na podruhé neprostrčil míč přes Jeroma Bonisela. Zadumané tváře všech 3 trenérů Sparty. Když myslím, že vývoj zápasu je zatím ničím nepřekvapil ani nezaskočil. Tváře náhradníků nejblíže Horst Siegel, Michal Čaloun, Jiří Jarošík, Pavel Novotný a tak dále a tak dále. Lokvenc. Sionko to zkoušel okamžitě, automaticky, scházela mu přesnost. Mám, Václave, trošku takový pocit, jako by po těch úvodních 10 minutách Sparta měla trochu strach hrát víc dopředu, nebo je to tou dokonalou defenzivou Bordeaux? Myslím, že je to těžké jenom tak se rozhodnout, že mužstvo bude útočit a venku na půdě soupeře Bordeaux, který hraje velmi dobře, naposled to potvrdili v lize, porazili Marseille 2-1. V sobotu to není jednoduchý. A myslím si, že podvědomě hráči určitě cítí, že je důležité nedostat dneska gól. Samozřejmě pokud výsledek 0-0 posouvá Spartu mezi nejlepších 16 klubů Evropy, tak není vůbec co řešit. Bez ohledu na jakákoliv kritéria a vždy relativní jakési fotbalové krásy a atraktivity. Ještě jednou detailní studie Sylvana Veltorda, mnohdy neudržitelného fotbalisty, který si dokáže skvěle pokrýt míč. Výtečně to provedl Tomáš Rosický, zbavil se, ale Karta ještě hledal možná zbytečně Ratislava Lokvence. Tak Václave, málem jsme tady zažili blesk z čistého nebe. Možná mohl On to určitě myslel dobře, čekal a cítil podvědomě v tom prostoru Vratislava Lokvence. Tomáš Rosický, velký objev, 19letý mladíček, jehož bratr se zotavuje už přes rok z velkého zranění v Bčku Atletika Madrid. Vy jste ho asi zřejmě ani neregistroval v době, kdy jste byl na Spartě, ale on už tehdy v 16, myslím, s námi trénoval. S námi trénoval, ano. Diabaté. Já jsem se omlouval spoluhráčům za tu pokaženou přihrávku. Pomaličku, polehoučku se nám naplňuje první půl hodina dnešního zápasu.
kterém Sparta ctí hlavně a především defenzivu. Před chviličkou se sice tlačil do šance Tomáš Rosický, ale zatím Sparta na Ulricha Ramého v podstatě nevystřelila. No, tak ještě, že má Tomáš Poštulka tak pevné nervy a je svým způsobem flegmatik. To byla asi obtížná situace pro golmana. No tak naštěstí, kdyby to minul, tak taková ta malá domů šla vedle, tak by se nic nestalo. Vidíte sami, že se nám zápas přehoupl do své druhé třetiny. To byl RV Alikard z detailu, který povětšinou střeží ve svém prostoru Vratislava Lokvence. Teď si Nisa Savilič vyšlápl na Miroslava Baranka a nenašel pochopení u Manuela Diaze Vegy, který ještě domluvá kapitánovi Pavonovi zřejmě za horkokrevného fotbalistu z bývalé Jugoslávie. Vladimír Labant ovládá tyto situace dokonale. Pozor na přečíslení při útoku Bordeaux. Wiltord. Martins, který definitivně hraje na levém okraji zálohy, teď našel Ruviera. Teď to Bordeaux rozehrálo skvěle a famózně zasáhl Tomáš Poštulka. Tak Sparta mu může poděkovat a zhluboka si vydechnout. To byl neuvěřitelně dokonale a přesně rozehraný protiútok do rozhozené obrany. Tady Corentin Martins na milimetr přesně našel Ruviera, ten posunul do běhu nádherně Wiltordovi a geniální zákrok Tomáše Poštulky. Z toho jde Václave až strach z takovýchto útoků Bordeaux. Tak je pravda, že už jsem ten míč viděl v bráně. Naštěstí tam nenamířil ani teď po hlavice Alicarta, tak Bordeaux ukazuje své největší zbraně. Vynikající volej, to byl velice obtížný kop v rychlém pohybu, který předvedl Sylvain Wiltord. Tomáš Poštulka prokázal, že ne nadarmo ho letos na podzim Ivan Hašek ještě ani jednou nevystřídal. On vůbec nechává zadní řady, pokud to vůbec jde, bez nějakého pohybu při rotaci a střídání. Fukal, Gabriel, Labant, Jiří Novotný, Hašek a Poštulka odehráli v lize mistrů dosud všechny minuty. Takže jenom doplním tu předešlou informaci. Corentin Martins, který hrává vždy na pravém okraji zálohy, dnes působí buď vlevo, nebo se stahuje do středu, kde si ho teď všímá Martin Hašek. A na pravém okraji zálohy operuje Jean-Christophe Rouvier. No, znovu to nebyla úplně optimální přihrávka od Jiřího Novotného. Tomáš Poštulka řeší tyto situace s neuvěřitelným přehledem. Labant. Naštěstí faulovaný Ruvierem. Fukal. Baranek. To je jeden z automatismů Bordeaux. Wiltord vracel okamžitě míč dozadu a zároveň sprintoval směrem k Poštulkově brance. Naštěstí tu situaci přečetl Martin Hašek. Tady se Laflán dostal
neuvěřitelným zrychlením při jeho výšce za záda Petra Gabriela a Martin Hašek málem zaskočil nechtěně Tomáše Poštulku. Václave, že by defenziva obrana Sparty znervóznila po té gólové šanci? Myslím, že momentálně chybí trochu větší koncentrace, ale tohle bylo asi pro Tomáše Poštulku speciálně těžký, protože myslím si, že váhal v tom, jestli může ten balon chytit rukama nebo nemůže. Myslím si, že kdyby to rukama chytil, tak rozhodně rozhodčí to musel posoudit jako normální zákrok, protože Martin Hašek určitě nepřihrával domů. Ale bylo jistější, že to vykop, ale bylo to hodně těžké. Mezitím odpískal rozhodčí šlapák na Vladimíra Labanta. Sionko by se mohl zbavit Alicárta, ale Ulrich Ramé si v klidu počkal na ten míč. Znovu našlápnutý Pavon, Diabaté. Středem obrany by to nemělo být průchodné. Viltort za zády fukal a počkal na přihrávku. Je to rohový kop. Tam sám sebe peskoval Milan Fukal za to, že pustil ten centr až k Viltordovi a tím vlastně vystavil celou obranu Sparty stavu velkého ohrožení. Vratislav Lokvenc přišel vypomoci v pravý čas na pravé místo. Tak na rohy vede zatím Bordeaux 2-0, na střely na branku 3-0. Šikovně a rutinérsky to provedl Tomáš Rosický. Sionko. Tak to chce okamžitě se zbavit svého hlídače Škoda. Dobře se to odsud radí, možná teď měl Libor Sionko postupovat sám, protože na Vratislava Lokvence číhala tříčlenná přesila. S kluzem tam doklouzal Nisa Savelič. Tak ani dnes to zatím bohužel nevypadá na to, že by český tým dal v evropských pohárech celku Girondin Bordeaux nějaký ten gól, ale času zbývá ještě hodně. Tomáš Poštulka, sice s malinkým štěstím, ale jinak prosto bezpečně. Lokvenci pokryl míč a donutil k faulu Alicarteho. Dnes hraje jubilejní 30. zápas v evropských pohárech nejvyšší muž základní sestavy Sparty Vratislav Lokvenc. Rosický. Bude se jenom kopat od Ramého branky. Ne, tak Manuel Diaz Vega zřejmě postřehl nějakou téč a Vladimír Labant může předvést svůj klasický dlouhý aut. Ale Savelič ten dobře ví o skokanských kvalitách a výškových parametrech Vratislava Lokvence. Pohlídal ho s naprostým přehledem. To je ještě jednou nejkrásnější akce dosavadního průběhu utkání a vynikající reflexivní zákrok plachtícího Tomáše Postulky. 40. minuta prvního poločasu. Tam musí být, ano, první Jiří Novotný.
to byl aut podle signalizace asistenta na pomezí pana Rafaela Guerrera Alonza. Baranek. Zase to byl, když teď asi bezděčný zákrok Miroslava Baranka, při kterém nám trošku zatrnulo vzhledem k tomu, že se nad ním znáší Damoklův meč třetí žluté karty a absence pro další zápas v lize mistrů. Václave, vy jste Bordeaux také dlouho neviděl. Je v něm nějaký hráč, kterého pamatujete ještě z vašeho působení ve francouzské lize? Je tady hodně hráčů, který pamatuju, ale ty působili v jiných klubech většinou. Ano, Martin hrál Foxer, Lasland taky Foxer, Bonisel tuším Montpellier, Michel Pavon, jak už jsem říkal, se mnou v Toulouse. Ano, je to tak, že ve Francii je obvyklejší daleko větší rotace než v českých týmech. Konec konců už jsme o tom hovořili, že před 3 lety, když tu hrála Slavia, tak Bordeaux mělo úplně jiný tým, ve kterém zvolil pouze François Grenet. Hašek. Tam číhá na svou šanci Michal Horňák. Libor Sionko neměl nárok protlačit se k míči jako první. Ulrich Ramé je prý vynikající hlavně při vybíhání a teď to dokonale potvrdil. Tak po té infarktové golové přestřelce v Tilburgu z minulé středy je to zatím gólově dietní, ale pro Spartu vůbec ne špatný výsledek, protože 0-0 ji posouvá do druhé fáze ligy mistrů. Faulovaný Libor Sionko. Mezi náhradníky Girondin Bordeaux dnes sedí například Johan Miku, François Grenet, Kodio Afanu a další vynikající fotbalisté. Velice opratně to provedl Vlado Labant, ale ten centr mu nesedl. I když jinak jeho levačka je vyhlášená. Ostrý souboj Savilič, Lokvenc. Obránce, který má na svém kontě jeden reprezentační start za Jugoslávii v 85. na turnaji v Hongkongu, zatím střeží spartanského útočníka precizně. Václave, ve 44. minutě už je zřejmě ten pravý čas na nějaké kratičké hodnocení prvního poločasu z vašeho pohledu. Mě to moc osobně nepřekvapilo, ten vývoj toho zápasu, a kdyby to takhle dopadlo, bylo by to určitě dobrý, aby Sparta postoupila, i když asi fanoušci nebudou spokojeni. Ale ukázalo se, že každá ztráta koncentrace, byť jen chvilková, znamená obrovský nebezpečí, protože útočníci jako Wiltord nebo Laslan dokážou okamžitě využít každého zaváhání. Tam šel, vidíte, po několikáté velice vehementně a ostře do souboje s Laslandem Milan Fukal a sám se přitom málem poraní, ale je to velice odolný, houževnatý typ hráče. Fotbalisté Bordeaux, když to spozorovali, tak gentlemansky zahráli míč do zámezí a Spartané jim oplatili stejnou mincí. Myslíte si, Václave, že lze očekávat nějaký výrazný obrat v dosavadním scénáři tohoto zápasu? Já se osobně domnívám, že nikoliv. Já se domnívám také, že nikoliv, a necháme se překvapit, jestli k tomu dojde.
Faktem je, že pro Bordeaux případná remíza ještě neznamená pojištění prvního místa v této skupině, protože nikdy není psáno, že Bordeaux příští týden zvítězí v Tilburgu. Znamená to, že z tohoto pohledu mají fotbalisté Girondins stále hodně velkou motivaci. Protože je rozdíl být nasazen v prvních dvou koších mezi týmy, které budou postupovat z prvního místa a budou to zřejmě nesmírně kvalitní celky, nebo být ve třetím a čtvrtém koši mezi druhou osmičkou. Tak Corentinu Martinsovi míč rozhodně nepřekáží. Ani Sylvainu Wiltordovi. Ale vlastně dokonalé ovládání míče, to je úplná samozřejmost pro všechny fotbalisty v kádru Girondins Bordeaux. Skvěle stál postavený Petr Gabriel, Lokvenc, Horňák. Naspurtováno má Libor Sionko. Manuel Diaz Vega právě ukončil první poločas utkání 5. kola Ligy mistrů, ve kterém, jak sami vidíte, hraje zatím Girondins Bordeaux se Spartou 0-0. My se určitě, až se tady bude dít něco podstatného na začátku druhého poločasu, opět ze stadionu Leskýr s Václavem Němečkem přihlásíme. Nakonec nejdelšího tunelu, který je k vidění na francouzských stadionech, vítejte znovu v Bordeaux. Vidíte asistenta Vratislava Lavičku, teď už fotbalisty Girondins Bordeaux, které přicházejí buď na trávník nebo na lavičky pro náhradníky a realizační tým. Letmý pohled na statistiky první 45-minutovky vypovídá o tom, že Bordeaux mělo převahu, alespoň opticky. 60% času kontrolovalo míč, 5krát vystřelilo na branku poštulky, z toho 3krát mezi tyče. Naštěstí i díky vynikajícímu výkonu spartanského golmana je zatím stav 0-0. Věřme, že minimálně vydrží do konce dnešního zápasu. Pohled na hřiště vypovídá o tom, že ani jeden z trenérů nevystřídal. Lokvenc. Baranek. Faul Nisy Saveliče. Jakoby fotbalisté Sparty slyšeli to, o čem hovořil Petr Rada o přestávce. Zřejmě dostali pokyny od Ivana Haška, aby se víc snažili udržet míč na svých kopačkách a mnohem častěji se tlačili před branku Ulricha Ramého. Rosický. Toho malelinkatého zkratu v defenzivě Girondins Bordeaux teď Sparta nedokázala využít. Úsměvy na tvářích Saveliče i Lokvence, dnešních partnerů v utkání Ligy mistrů. Tam neměl Libor Sionko nárok proti vynikajícímu hlavičkářovi Saveličovi. Gabriel fauloval Wiltorda a gestem se omlouvá proti hráči i rozhodčímu Vegovi ze Španělska. To je milovník rapů z 8 dětí, pocházející Sylvain Wiltord. Oproti utkání v Tilburgu je naprosto zřejmé a patrné, že se daleko víc těsněji a místy osobně brání
je daleko méně prostoru na zpracování míče a na kombinaci. Bonisel. První z trojice náhradníků je Johan Mikut. Kukal se snaží střežit Liliana Laslanda jako korunovační klenoty. Není se co divit. Francouzský reprezentant je v posledním období obzvlášť nebezpečný. Předvedl fotbalista, který se prý učil už v dresu Bordeaux od Jeana Pierre Papéna trošku kulkovský faul. Václave, i vy si myslíte, že Ivan Hašek dal pokyny svým svěřencům, aby byli aktivnější a snažili se víc hrát kupředu? Je to možné, hlavně si myslím, že jim dal pokyny takový, aby nedocházelo, nebo respektive, aby se snažili, aby nedocházelo k těm výpadkům v obraně, protože ty tři situace byly velmi nebezpečné. Diabaté. Savelič. Po Ruvierovi, Džemali. Faulovaný Michel Pavon, provinil se muž, kterého jste sledovali, Petr Gabriel. Corentin Martins. No, tak se podívejte, jaké nůžky vystřihl na Leskýru Nisa Savelič. On podle informací, které máme k dispozici, měl prý naštípnutou kost v pravé noze. Asi 3 neděle nehrál a po tomto zranění, které mohlo být vážné, je dnes poprvé na trávníku. Horňák. No, nebyl to vůbec špatný pokus, i když vpravo očekávala přihrávku osamocený Libor Sionko. Ještě jednou jste si prohlédli akrobací v podání Nisy Saveliče. Rosický, Hašek a Labant. Už 6 minut uběhlo ze druhého poločasu. Horňák. Lokvenc. Liboru Sionkovi se zatím nedaří. Při hře 1 na 1. Nelze si než přát, že jeho chvíle v tomto utkání ještě přijde. Sami vidíte, že ani Girondin Bordeaux se nikterak bezhlavě a systematicky netlačí vpřed. Pochvalme Petra Gabriela. Hašek. To byl obtížný míč na zpracování pro Tomáše Rosického. Sylvain Wiltord v době, kdy působil v klubu Rennes, podepsal smlouvu do španělské La Coruña, ale nikdy se v tomto prvoligovém týmu ve Španělsku neobjevil. Pavon.
možnost krásně plasticky si prohlédnout rozestavení všech fotbalistů s výjimkou brankářů na polovině Sparty. Myslím, že se těžko bylo tvořit šance, je to hodně zúštěný, všechno uprostřed hřiště. Je to jakési oboustranné čekání na chybu, věřme, že se jí nedopustí Sparta. Horňák. Novotný jenom nastřelil Laslanda. Pavon. Diabaté. Džemali. Dokázal se prokličkovat z obklíčení a ještě si vykoledoval faul. Dokonalá práce s míčem. Místní bubeníci ženou kupředu fotbalisty Bordeaux za neustálého skandování 30 000 diváků, i když v jednom koutě se doslova krčí spartanská vlajka s nápisem Dobříš. Až odsud dorazili příznivci Sparty sem do Bordeaux, což je pěkně dlouhá cesta, pokud jeli autobusem či autem. Grimasa Sylvana Wiltorda jasně vypovídala o tom, jak mu ta předešlá střela sedla. Pro zajímavost, zdejší hřiště, které vypadá opticky hodně velké, je o 3 metry kratší než spartanské na Letné. Oba dnešní soupeři zatím drží neporazitelnost v rámci skupiny G a oba by si pochopitelně rádi tuto výsadu podrželi i po tomto utkání. Tam je šance pro Miroslava Baránka po přiťuknutí Vratislava Lokvence. Tak si to prohlédněme ještě jednou. Šlo to víc vedle, než to bylo vidět z ty pozice předtím. A myslím si, že tohle je právě ta cesta, kdy je možné si vytvořit šance. Libor Sionko, Lokvenc. Tam čistě odzbrojený alikartem. Wiltord. Jakmile má prostor, okamžitě hledá, s kým by si mohl narazit. Třetí rohový kop Bordeaux v tomto utkání. Vyhlášený hlavičkář Nisa Savelič volným krokem dokráčel do pokutového území Sparty. Jiří Novotný byl nejdřív u míče. Wiltord. Skvěle zapracoval Vladimír Laban. Baranek. Lasland. Toho odstavit od míče je téměř neřešitelná úloha. Bonisel. Savelič.
Škoda, že Miroslav Baranek nezareagoval okamžitě při tom odkopu Petra Gabriela. Teď to provedl dokonale Milan Fukal, dostal se před Laslanda. Sparta přeci jen trošku přeskupila své řady. Libor Sionko se jakoby stáhl na pravý okraj zálohy a Michal Horňák střeží osobně Corentina Martince. Pavon se dostal z jakési šlamastiky, Alikard. Je zajímavé, že Girondin Bordeaux v podstatě vůbec nepoužívá nějaké dlouhé nákopy a pasy na vysunuté útočníky. Snaží se trpělivě čekat na správný okamžik, místy až s dlouhavou kombinací. Miroslav Baranek, zatímco vy jste sledovali opakovaný záběr souboje Vratislava Lokvence, málem se narodila úvodní gólová šance Sparty v tomto utkání. Co scházelo? Ale Ulrich Ramé si prostor v malém pokutovém území ohlídal s bravůrou. Diabaté. Savelič. Fotbalisté Bordeaux dostali výhodu, ale na zemi zůstává Vladimír Labant. Až teď hráči Girondin uklidili míč do zámezí. Se to všechno seběhlo, tak Vladimír Labant šlápl na míč a pak mu přistál na noze samozřejmě naprosto nezaviněně Lilian Lasland. Věřme, že spartanský levý obránce nebo záložník bude v pořádku, ale tento záběr... Trochu vyvrátil kotník a to je dost bolestivý. Maser Eduard Pouska a lékař Jiří Váchal jenom asistují při tom, jak místní zřízenci odnesou Vladimíra Labanta na nosítkách. Bohužel to zatím nevěstí pro Spartu nic dobrého. V pořádku, nastoupí. Ano, ano. Každou chvíli do hry. Pečlivě jsme tady s Václavem Němečkem pozorovali přes celé hřiště stav Vladimíra Labanta, který se v tuto chvíli hlásí o návrat na hřiště, ano. Viltor, to je míčový kouzelník, všechno ve velké rychlosti. Jiří Novotný se zorientoval naštěstí pro Spartu dokonale a Jeromu Boniselovi nezbývalo, než se chytit za hlavu, protože se málem ocitl v gólové šanci. To bylo v poslední chvíli, Jirka byl chvíli zády k míči, takže ten odkop nebyl jednoduchý.
Vladimír Labant opět v akci, tam bude Vratislav Lokvenc. Ještě si stačil před tím skluzem Saviliče předkopnou míč. Tady králuje Ulrich Ramé. Gabriel se nenechal přetlačit. Jerome Bonisel. Dobrý. Tak, trenér Elie Baub chystá střídání, na hřiště přijde Laurent Butler. Další bývalý spoluhráč Toulouse. Jak byste ho charakterizoval, Václave? Když jsem odcházel z Toulouse, tak on právě začínal, přešel z dorostu do Ačka. Už v té době byl hodně nadějný fotbalista. A pokud vím, v těch minulých sezónách bylo porou Toulouse. A letos, tuším, před sezónou přišel jsem do Bordeaux a myslím si, že pomalu ho trenér bude začleňovat do sestavy. Je to vlastně rozehrávat ze středu hřiště. Normálně by měl nastoupit na místě, počítám, bránícího středního záložníka. Alicard. Velice aktivní Bonisel. To by tak bylo, aby se nechal Martin Hašek ve spolupráci s Iborem Sionkem oklamat, ale Spartané si bohužel nerozuměli při té rozehrávce. Podle pana Vegy ze Španělska zastavili Spartané průnik Michela Pavona nedovoleně. Standardní situace bychom raději viděli úplně na opačné straně hřiště. Ano, teď dochází k avizovanému střídání, hřiště opouští střední defenzivní záložník Lassina Diabaté, nahrazuje Laurent Butler. Takže se pravděpodobně postaví na místo, kterému předpověděl Václav Němeček. Martins. Postavení mimo hru signalizované asistentem na pomezí. Při této hlavičce asi jemné decimetrové bylo. Určitě. Jak to vypadá, Butler bude spíš působit na pravé straně. Samozřejmě, protože v tom středu je Michel Pavon, ale přece jenom, jak jsem říkal, je víc bránící záložník než útočník. Jeden z dalších těžkých soubojů svádí Vratislav Lokvenc s Nisou Saviličem, který ho teď velice emotivně plísní. Ale on nakonec, jugoslávský reprezentant, nohu spartanského útočníka zasáhl, takže se zbytečně rozčiloval. Tomáš Rosický pošle míč do ohně. Tam hasil doutnající požár Lilian Lasland. V poslední době nastupuje téměř pravidelně ve francouzské reprezentaci, protože Anelka je z formy, Vigary v trestu, Givarešovi to nestřílí, Andry nenastupuje pravidelně v Arsenálu, takže přišla řada na sehranou dvojici Wiltord Lasland. Michal Horňák tam číhal v dobré pozici. Rosický. Příliš blízko k brance nasměroval ten centr. Laurent Butler se poprvé potkal osobně s tvrdostí Petra Gabriela. 23. minuta druhého poločasu. Sparta stále drží na stadionu Leskýr bezgolovou remízu, která by mohla už definitivně posunout do druhého kola nebo druhé fáze Ligy mistrů. Baranek. Ano, to je ten správný recept na Saviliče, který nebývá tak dokonale jistý při soubojích na zemi, za to ve vzduchu je
téměř neomylný. Teď toho využil Miroslav Baranek a došel si alespoň pro faul, i když to určitě neměl původně v úmyslu. V jediném reprezentačním zápase proti Andoře si zachytal Ulrich Ramé ve francouzské reprezentaci. Tak teď registrujeme hromadný úprk hráčů směrem k ulicí Čáře. Novotný alespoň na chvíli dobře. Pavon. Rozstavání hry jde fotbalistům Girondin Bordeaux k duhu. Ještěže tak. Sparta se, Václavé, ale z toho prvního poločasu zatím evidentně poučila, nevyrobila v podstatě žádnou chybu a nepustila fotbalisty Girondin do žádné šance. Přesně, to je jenom dobře, protože nemůžou nechat minimálně prostoru útočníkům Bordeaux. Alikán. Jako by to měli nacvičené všichni fotbalisté Bordeaux bez výjimky, pokud je zauštěný prostor, tak ten či onen se rozhodne potáhnout individuálně míč a pokusit se tu vozovou hradbu prorazit. Zcela výjimečně rozehraje míč z klidu Jérôme Bonisel. Viltort. Výtečně ho odzbrojil Martin Hašek. Tomáš Rosický vpravo je úplně volný. Libor Sionko vlevo, Miroslav Baranek. Skvělá klička. Škoda, přeškoda. Libor Sionko byl naprosto volný, ale i tak pochvalíme Spartu za ten kontraúder. Tak je potřeba neustále fotbalisty Bordeaux zkoušet a vyvádět z klidu. Pokusil Bonisel vylákat za sebou většinu bránících hráčů Sparty, vytvořit tam volný prostor v pokutovém území. Batles, Viltort, Savilič. To byl David Džemali, nikoliv jugoslávský reprezentant. Přesně ve středovém kruhu leží, už se alespoň posadil, Michel Pavon. Po tomto souboji s Martinem Haškem spartanský fotbalista podle toho, co vidíme na monitoru, dříve zasáhl míč a pak došlo zřejmě k nějakému kontaktu. K kontaktu, myslím si, že to bylo rozhodně neumyslný a vypadalo to ano do zubu. To byla vynikající zpětná klička, kterou vystřelil Miroslav Baranek právě na Pavonovi. Ale s následnou střelou neměl Ulrich Ramé problémy, a to je žonglerský kousek Sylvaina Viltorda. Asi by se mohl živit a přivydělávat si v cirkusu. Nebo jít do páru s inženýrem Skorkovským u nás doma. A to je Johan Mikult, kterého nechal v dnešním zápase zcela cíleně Elie Baub odpočívat, ale vzhledem k tomu, že
Fotbalisté Bordeaux ještě nenašli recept na zodpovědnou defenzivu Sparty, tak ho coach Girondin nasadí zřejmě do hory. Právě se končící 28. minutě se ještě na trávník nedostane. Do konce zápasu i s nějakým případným nastavením zhruba 20 minut. Stadion si zaburácel ruka, ale rozhodčí Diaz Vega zůstal v klidu. Saveličovi, aby rozehrál další akci Girondin Bordeaux. Pavon. Spartané teď vysunuli svoji obranu takřka až na polovinu soupeře. Žemeli si poradil s dotírajícím barankem. Laflanta, jeho skvělá přihrávka z první. Naštěstí se Labant včas vrátil. Savelič. Pavon. Tady je úplně osamocený Jérôme Bonisel, za kterým sprintuje Libor Sionko, aby splnil své povinnosti a dokázal to na jedničku a ještě si vykoledoval faul. Velmi dobrý obranný zákrok. Libor Sionko teď využil jedné ze svých největších předností, obrovské rychlosti a dynamiky. Diagonálně přes celou polovinu hřiště doslova pádil za tímto fotbalistou Boniselem, aby ho čistě odzbrojil. Corentin Martins si půjde odpočinout, nahradí ho avizovaný 26-letý Johan Miku, který sem přišel v 96. z Cannes. Jedinkrát si zahrál ve francouzské reprezentaci proti Severnímu Irsku, ale konkurence v záloze mistrů světa je neuvěřitelná. Hrají tam momentálně samí krajánci. Možná, že i slyšíte, že ho okamžitě začalo vyvolávat publikum. A Michal Horňák si ho pravděpodobně vezme na starost. Uvidíme. Okamžitě se blízknul ideální přihrávkou na Jérôma Bonisela. Je to fotbalista, který prý vůbec nebrání, ale směrem dopředu je excelentní. Šikovně to alespoň na chvíli provedl Vratislav Lokvenc a Miroslav Baranek donutil Žemeliho k faulu. Václav, z těch tahů Eliho Baupa je patrné, že není spokojen s remízou 0-0. No, určitě není, protože Bordeaux je doma, chce vyhrát na domácím hřišti a myslím si, že taky je to hodně dělá prémie od UEFA za každé vítězství a určitě důležité je prvenství, a to hlavně prvenství ve skupině. Že určitě není jedno, jestli to mužstvo bude nasazený do dalšího losování, anebo bude v druhého místa. Tam se ocitl z čista jasná úplně sám za obranou Bordeaux Vratislav Lokvenc, ale byl to velmi obtížný skákavý míč. Nešlo s ním udělat víc, než provedl rodák z Náchoda. Mimochodem Sparta už střílela 6krát mimo branku Ulricha Ramého a vlastně poměr střely vyrovnaný 7-7, ale domácí fotbalisté se trefili přímo na poštulku 4krát a mimo 3krát. Sparta jenom 1krát zacílila mezi tyče.
Girondin Bordeaux. 33. minuta druhého poločasu. Faul Vratislava Lokvence. Přidržel si svého protivníka Jemeliho za dres. Alicard. Mikud. Ne, ano, je to Mikud, kterého teď zpracovával Martin Hašek a dělal to velmi poctivě. Pavon, Wiltord. Už je u něj jeho stín Petr Gabriel. Ještě mu přišel na pomoc Tomáš Rosický a Spartané se vymaňují směrem do brance. Myslím, že by mohl vytáhnout žlutou kartu konečně rozhodčí. Ano, ano. Václav Němeček se teď projevil jako telepaticky zkušený čtenář myšlenek a předběhl Manuela Diaze Vegu, který ocenil toto asi zbytečné stažení Vratislava Lokvence, který nikterak neohrožoval defenzivu Bordeaux žlutou kartou. První v tomto utkání. Horst Siegl přijde na trávník, možná trochu překvapivý tah Ivana Haška. Tak jak to vypadá, ani Ivan není spokojený se současným stavem, tak proto chce něco udělat. Odvážnému štěstí přeje, doufáme, že se toto heslo naplní. Miroslav Baranek. Labant. To nebylo postavení mimo hru, ale Nisa Savelič zvládl svou úlohu s přehledem, i když nevím, jestli byl 100% přesvědčený, že za ním nikdo není, kromě golmana Ramého. Rosický. Hašek. První minuta utkání. Ze hřiště půjde Vratislav Lokvenc, který se celý zápas srdnatě byl nesmírně nepříjemným zkušeným obrácem Nisou Saveličem. Po tom poranění kolenního vazu ještě zřejmě není úplně 100% fit a hlavně ve správném herním tempu a na hřiště vbíhá Horst Siegl, který by si určitě nesmírně rád spravil chuť právě proti tomuto soupeři. Miroslav Baranek. Tam se tlačil Libor Sionko do souboje s Ulrichem Ramem. Výtečný pas Labanta na Miroslava Baranka, ale Nisa Savelič brání v dnešním zápase s velkým přehledem, ještě reklamoval toto stažení Miroslava Baranka. ...83. minuta. Vidíte sami, kolik procent času kontrolovali oba soupeři v dnešním utkání míč. Baranek. Výtečně z první na Tomáše Rosického. Ale ten se zalekl přesily 6 hráčů v bílé. Martin Hašek, tam bude Miroslav Baranek.
84. minuta. Hervé Alikár. Sparta v poslední 5minutovce svého soupeře v podstatě nepustila na vlastní polovinu. Siegel. Tam nezareagoval Michal Horňák. Čas na tu přihrávku Libora Sionka, která byla zřejmě navíc příliš dlouhá. Savelič. Ani jedno z mužstev v těchto fázích rozhodně netouží o nějaké hrubce v defenzivě. Co hrubce, ani malé chybě. Baranek ideálně se zorientoval v té přesile. Out pro Girondin Bordeaux. Jako hráči pokru se teď tváří Elie Baup i Ivan Hašek. Přeci jenom domácí trenér ctí svůj jižanský původ a dává najevo větší emoce než kouč Sparty. Tak teď to neprovedl. Martin Hašek dokonale. Libor Sionko má naštěstí dostatek rychlosti na to, aby nepustil do šance Jerome Bonisela. Pochvalme spartanského útočníka nebo ofenzivního záložníka za dokonalou defenzivní práci. Nicméně důležitý zákrok v této fázi, si myslím, utkání. Určitě. Nicméně Girondin Bordeaux má výhodu rohového kopu. V době, kdy se rozeběhla 86. minuta. Skvěle Michal Horňák. Fukal. David Džemali. Tam je úplně osamocený, alespoň to tak vypadalo, Jean-Christophe Rouvière. Patles. Ale takových se tam vejde. Sami si můžete zkontrolovat na vteřinu přesný čas. Tak co, Václave, stoupá nervozita v závěru utkání? Ani ne, já myslím, že to bude 0-0 a že se bude slavit. Promluvil praktika realista, věřme, že bude mít Václav Němeček pravdu. Ještě jednou si prohlížíte střelecký pokus Laurenta Batlese. Koneckonců ani fotbalisté Bordeaux nemusí být výrazně nespokojeni s eventuální bezgólovou remízou, když oni by si určitě přáli vítězství a potvrzení prvního místa ve skupině. Teď měl Michal Horňák štěstí. Horstýgl se tam dokázal prosadit, ale Tomáš Rosický neprotlačil tu přihrávku na Libora Sionka. Alikár z místa stopera se vysunuje kupředu. Došel si pro faul, který zavinil Martin Hašek a byl oceněn žlutou kartou. Je naprosto bezpodmínečně nutné, aby každý fotbalista Sparty věděl, koho nebo jaký prostor má bránit a obhospodařovat. To všechno v 88. minutě utkání. Pavon. Horstýgl může pokračovat ve hře. Sionko.
Ano, udělal to takticky velice dobře. Donutil Laslanda k faulu. Ještě taktické střídání v závěru zápasu. Na hřiště přijde Zdeněk Svoboda, jestli vidím dobře, a z trávníku odklusává Miroslav Baranek. Takže trenér Ivanašek se zřejmě rozhodl přeci jenom ctít staré české pravidlo, že lepší je vrabec v hrsti než holub na střeše. Ještě tahá vteřinky střídáním. Horňák dobře si poradil s tím obležením a je tu další faul a hodně zajímavá standardní situace. No. Tak se nám to líbí. Spartanský kapitán byl nepříjemně zasažený v tom souboji, stále ještě se nezvedl z trávníků. Věřme, že to bude v pořádku. Ano. Už běží 90. minuta zápasu. Mistr těchto situací Zdeněk Svoboda. Libor Sionko se tam nepříjemně tlačil, ale předtím některý ze Spartanů fauloval domácího kapitána Pavona. I když v tomto souboji se rozhodně nic neodehrálo. Teprve teď ukazuje a ukáže rezervní rozhodčí ze Španělska, kolik minut nastaví Manuel Díaz Vega. Ale i Elie Baub se rozhodl pro střídání z rodu taktických. Chtěl vidět, obě strany jsou spokojení s remizou. Takže ještě bude střídání. Možná zbytečně zahnal Tomáš Rosický Michala Horňáka. Sylvain Wiltord opustí hrací plochu a několik vteřinek si zahraje Mark Zanotti. Jednu minutku. Tři. Pardon. Špatně jsem při tom odrazu přes celé hřiště přečetl tu číslici, naštěstí mě opravil Václav Němeček. Takže ještě zhruba minutku a půl by se mělo na stadionu Leskýr hrát. Sparta je jenom malilinkatý krůček a už se chystá další střídání postupu do Ligy mistrů a za reklamním panelem už je svlečený Jiří Jarošík, aby postrčil svým střídáním Spartu k postupu mezi nejlepších 16 týmů Ligy mistrů pro sezonu 99-2000. Ale ještě se hraje. Michal Horňák předvádí v závěrečných minutkách samé skvělé zákroky. A je to tady, Tomáš Rosický půjde dolů, Jiří Jarošík si připíše další start v Lize mistrů. Ještě by se mělo hrát 20 vteřin, pokud dodrží Manuel Díaz Vega to nastavení. Myslím, že teď nejvíc nervózní je Karol Dobijáš na tribuně, protože dával 0-0, tuším. Je vidět, že Václav Němeček nestrácí smysl pro humor
ani v situaci, kdy slabší povahy mají tep vysoko nad normál. Podívejte se, do jaké šance se vřítil v posledních vteřinách Libor Sionko. Tak to by byl dokonalý šok pro Girondin Bordeaux a důvod ke slávě navíc pro Spartu Praha. Horst Siegel ideálně odcentroval přes Alicárta a v tuto chvíli je to tady. To, v co mnozí fanoušci Sparty tajně doufali, někteří věřili, se potvrdilo. Sparta bez porážky po 5 zápasech v základní skupině postupuje do druhé fáze Ligy mistrů mezi 16 nejlepších klubů v Evropě. To je vynikající úspěch celé české kopané. Já poprosím Václava Němečka o stručné hodnocení. Já myslím, že to je opravdu fantastický úspěch a Sparta dokázala, že patří mezi tu evropskou špičku a je velmi dobrý pro český fotbal, že zase na Spartě uvidíme další dobrý týmy. Tak to je hodnocení fotbalisty, který ve Spartě strávil možná nejlepší léta své kariéry. Také si zahrál dokonce 2krát Ligu mistrů už v jejím 0. ročníku. Nám nezbývá odsud z Lestíru, než pogratulovat radující se fotbalistům Sparty k vynikajícímu úspěchu. Je vidět, že historie se opakuje na Letné 0-0. Bordeaux 0-0, to znamená, že oba soupeři nadále neprohráli v této skupině G a my předáváme slovo do Prahy. Nashledanou. Nashledanou.